Bam bam. Boom! You want me? Yes! Woo! Yes, меня! Ау! Сила! Как я вскочила? Что? Йо, ага, на это. Я мать, ты пако! Я беру вам браду. Чиже брада? Нет. Ty má bradavice. Dobrý stát, dobrý. Je varac. Jde skákat. No, teď nejde mě skákat. Můžeš. Vy si, no. Ty vole. Vy jste všichni, ne? Jo, až se sebou. Dobrý, vy. Ha. Jo, mám asist. Do toho dali getesovo, ne? Já nemůžu skákat. Au. Já to opravím. No, já to opravím. To, třeba to teďka půjde, co víš? No, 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 no. Pak na kroutí zadky. Všech tak bude. Na mě by potřebuje vše desítěné, no jasný. No je tak jo přejet. No, já vada, může se žrat zjít. To já mali, půjdeš to. No. Kolik máš těch sítí? Už žádnou! Kde je? No nevidím. Ty jsi sekačka, Jami. Kam šel? Já nevím. Je na... Je... je u toho rozbitýho mostu. Uprostřed mapy. Napravo. Já nevidím prostě. Jo, jak orangután. Utíkej, Hermi, utíkej. Ty vole, já nevidím. Aaaaah! Aha, už. Výborně. Ne. Nikdo je. Jsou dva? Co to je? Za druhé je sova. Co čítej? Hermi se rozdožil. To! Prej, takhle, počkej. Jestli se trefím teda, no. No, okej. Okay. Plamenomet tam normálně. Můžeš stát? Helej. Umřeš. Já umřu. Zapal mě. Zapal. Co to bylo? Zapal. Sovčák skáče v tom křáku. Dělej! Metej! Běž. Zařvi, už jsem zařvala. A, to už byla mimo. To jsem sama vykoukala. A nemít taky. Ne. Myslím, že... Ne. Tupa. Jak se snaží. Vy sam hrajete. Ty vole, jak jsem odletěla s tím. Hovno. Takhle taky nic. No, to je bez hlavy. Větší život. Ty vole, promiň čipiku. Díky. tak to jste hezky vypadali teda. Nekinek. Nekinek! Sakra! A jo. Nezabíjej. Ty vole. To se ne... Ty se nezapr na všetky přejeme. Bože. Takhle? Vypadni prostě. Aby se šlapil. Ona na to čekala. Jo, přesně. Já chci skiny na akra, ty vole, jamy. Sorry. Na akra ještě nejsou, no. Já si prdel. Jamada. Ona poslouvá. Ty vole! Já žiju! Já žiju! A už ne. Už padám. Jak ty posula? Já mě dá hůř. Jdi na prdele! No tam jo. No už tam jsou. Ne, ty seš! Tak mě nechci! Ty začala! Já, jasně, já jsem přišel. Sova, kurva, přes tebe nevidím! To já zase. Burn, bitch, burn! Ne! Ah, super.
šertého, asi šertého, asi šertého. Tak to neprvá! Než to ní. Lalalalalalala, nech mě být, ty vole! Dobrý. Nic, ale jenom na druhou stranu sova letí. Sova se drží, sova se drží! Oh. Wow. To byste taky mohla mít ve videu tohle. Sova se drží. Dělej, natáčej mě. Jo, už natáčím. Natáčej mě, Prej. Napadla! Tak se dolů, dělej. On to nejde. Jeď! Jeď! Dělej! Whee! Sokr! To nejde, jo? Nebu navždy! O! Oh. No super. Jo! Vy Yamato! Já se držím! On je fakt kráčí! Já nevidím, je to... Ona je to úplně se držím. To natoč, Šír. A já tam, já už nepropadu zpátky! Já to zkusím skočit, já to skočím, tak to ne! Ingus má problém. O, tamhle. Ne! Já můžu skákat ještě normálně, lalalalalalala. Počkej, já ho zkusím vyzvednout s pterem. Já už dolný. Nepadej. Já to otočím! Neotočíš. No to už to otočíš. Já to otočím. Hoď, otočím. Já to otočím.